Vyneseš ho, kdyby nám hrb. Hele, nikde tady nebyl žádnej takový šikovnej hrb, všude to bylo měkký ty hrby. Že se to pohořilo, víš, a nešlo to tam dát. Zkoušeli dole sedmička, osmička, tak za tou sedmičkou tu měl lehku, ne? Tak jsme to zkoušeli tam dojít na hrbiče, znáš to měl.